Katedra územního rozvoje České zemědělské univerzity učinila prvotní rozbor metropolitního plánu ještě předtím, než bude v tomto týdnu veřejně projednán. Na mě to působí tak, že ten plán se musí ještě dopracovat, ale to je u územních plánů běžný. Ten plán tou nastavenou architekturou, zejména v těch cílových charakteristikách těch lokalit a počtem lokalit, které vymezuje, tak byl velmi ambiciózní a je otázka, jako nakolik je možný opravdu odpovědně v tom čase, který na to bylo, ty cílové charakteristiky jako napsat. Náměstkyně Petra Kulínská podle rozboru vytýčila 11 bodů, kde by se měl metropolitní plán ještě dopracovat. Já bych ráda, kdyby po tom připomínkování a dopracování metropolitní plán přísněji chránil zelené plochy. V tuto chvíli je vlastně převádí všechny do zastavitelného území, což sice neznamená, že místo parku bude čtvrť, ale zároveň to vlastně říká, že na těch plochách se může, řekněme, stavět více než doposud. Další z bodů se týká rozvojových území, kde by podle náměstkyně o základní podobě nových čtvrtí mělo rozhodovat zastupitelstvo. Plán by měl také striktněji určovat místa občanské vybavenosti. By měl přesněji říci, kam budeme umisťovat funkce, které jsou pro město strašně důležité, ale o které se soukromý sektor nikdy prát nebude. To jsou náměstí, parky, školy, zdravotní a sociální vybavení. Veřejné projednávání metropolitního plánu je na programu tuto středu 27. června od 9 hodin, a to ve střední hale Průmyslového paláce Pražského výstaviště. Lukáš Kubat, Televize Praha.